Strana 30, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Tak úloha A. V autosalonu prodali tři stejná auta a utržili 900 tisíc korun. Kolik korun stálo jedno auto? Tak si uděláme takový mini zápis. Tak, tři auta, 900 tisíc korun. Tak, korun. A já chci vědět, kolik stálo jedno auto. A to já nevím. Vezmu si pravítko. Přiskočilo tamhle nahoru, takže já si ho takhle stáhnu. Potrhnu. No a můžete mě poradit. Jednoduchý, že jo? 900 tisíc. Rastě tu celou částku musím rozdělit na tři stejné částky, protože tady je napsáno: tři stejná auta děleno třemi. No, tak to je jednoduchý. 9 děleno třemi rovná se 3 a za to dáme 1, 2, 3, 4, 5, 0 rovná se 300 tisíc. Tak, odpověď zní. Jedno auto stálo 300 tisíc korun, jedno auto stálo 300 tisíc korun, máme to. No a teďka to B, že byste to zkusili vy, tak si to přečtěte a chvíli přerušte video a zkuste to a za chvíli se o tom budeme bavit. Tak máte, tak o čem to je? Uh, prodalo se 2000 vstupenek na koncert, na vstupném se vybralo 600 000 korun, kolik korun stála jedna stupenka, Takže zase takový mini zápis. 2000 vstupenek, jestli si dobře pamatuju. No, 2000 a vs jako vstupenek a vybralo se 600 tisíc korun, 600 tisíc korun a ptali jsme se tam, jo a já si to musím potrhnout, je ne vlastně, já chci jednu vstupenku, teprve potom budu a to nevím kolik, teďka si tam teprve dám to pravítko, vidíte, jednoduchá úloha a člověk zmatkuje, tak 600 tisíc rozdělit ne na tři auta, ale na 2000 vstupenek. Takže 600 tisíc, 600 tisíc děleno dvěma tisíci. Tak a tady to je s těma nulama. Jo, tady jsou 3 nuly, tady jich je víc, takže můžu u nich ubírat taky. Tři nuly pryč, tři nuly pryč, takže to je jako 600 děleno dvěma. To je 6 děleno dvěma, dvěma rovná se 3 a dvě nuly k tomu 300. Tak já tvrdím nebo já jsem vypočítal, že, a doufám, že vy taky, a přesvědčíme se, že jedna stupenka stála 300 korun. Bezvadný. Docela pěkný slovní úlohy, jednoduchý, ale když člověk neuvažuje, tak může udělat chybu i v takovéhle slovní úloze.